OK. Vat, díky za... Já jsem řekl OK úplně ve stejné chvíli, jako to řekl ten odběr. Darovanému koní, až se ucho utrhne. Do jídla nepšoukej. Na ocas nezahej. Jdem vyčilovat, než tady přijde Balkyč. Jak se máte? Mu tam trčely trošku nohy. OK, ještě někdo, borci? Odběr za odběr, jo, už tě jdu dát, bracho, už ti jdu dát odběros. Aj, promiň, já jsem nechtěl, tyjo, klikl, že na zablokovat uživatele je, promiň, to jsem nechtěl. Zázraky se možná si dějou, o 6 sekund, OK, teď ještě dojet do konce. To co bylo? Halo? Jako mě se nevyplatí moc flashovat, protože já si ten kill dám, a i když mě flashnete, kapa 1, 2, 3. Ajajajajaj. Halo? To nebyl můj flash, borci. To nebyl můj flash, okej, okay, tak tam nikdo nebyl. Jsou chytří, má 10 životů, tak tam ne... Okej. Okay. To je jedno, mám peněz, borci. Mě zdá, že jsem slyšel někoho za mnou, ale nejsem si jistý. Já jsem ho trefil, what? Já jsem to viděl. Huh. Já jsem mu dal noscope a borci, chápete to? Hrozná takovéhle situace. Když někoho najdeš, tak zařvi naše klíčové slovo a to bude paprika 1, 2, 3, rozumíš? Tak jo, jedem. Ty už někoho našel, nebo co? Ne, právě jezdím pořád okolo. Jako aha, a dobrý den, pane. Ne, to nejsi ty. Vlastně. Já myslím, že to jsi ty, co geeků, vole. Paprika 1, 2, 3. Paprika 1, 2, 3. Jedu, počkej, já to narval do stromu, oh, ty žij. Ty vole, to je zabiják, ten kluk. Dívej, ne, pane Cogíku, neumírejte. Pane Cogíku, mám je. Jeden dole. Ty jsi ho přijel. Je to tam, pane Cogíku. Ty jsi ho přijel, ty vole. Boys! Zabednou na bečku. OK, rip ten fre. Oh! Čus, bro! Pane kuře, pojďte, jste můj nový kamarád. Jde za mnou hezky. Jeden na A-longu. Pane Pejne, prosím, nevyplatí se takhle tak rašovat, když tady stojím já. Vy... Hej, viděli jste to? Viděli jste to, borci? Co to bylo? Pokud někdo udělá nějakou blbost, jako třeba napíše, že jsem kokot, tak tomu můžeš dát ban navždy, ale když se někdo zeptá, jestli udělám nějaký beatbox, tak tomu nedávej ban navždy, vole. What? Hrát